Tak jako v roce předchozím, nahoře s foťákem vyrazím. Končí nám další rok a nový začíná. Každý si svou píseň k oslavě zaspívá. Nový rok blízko je, snad bude v pohodě. Dělej vše, co se dá, k nejlepší náladě. Štěstíčko, zdravíčko chci vám všem přát, to by se hodilo a každý chce brát. Tak už je třeba jen ten správný krok, Pextivý přeje vám šťastný nový rok.